vás účet, který už nosíte 20 let, tak se inspirujte. Velmi často vám přináším reportáže z různých škol. Vy nejste možný, vy dva. Po premiérových párty, ale dlouho, velmi dlouho jsme tady neměli třeba hlasovou show. Jdeme na to. Každoročně pořádá oblíbený kadeřník Mici. Známých osobností Tomáš Kotlár. Ty máš toho Matýska? Ty máš toho Matýska Láda, vy. Víš, to takový milenci. Vy mě zhrete, to je strašné. No jo. Matýsk. Je to to normální? Ježišmarja, ne, podívej se na to. Mici, ale on není špinavej, on by to zvládl sám. Teda, ty jsi ženuška. Ty jsi ženuška, teda. Matýsek. Ty vole. To je to normální. Matýs. Matýsku. Já bych se mála být možná, že ještě blondýna s dlhými vlasmi, aby to úplně potvrdilo tu pravdu. To není možné. Mici. Ježiši. Ježiši. A Matýsek, jak... Matýskovi, jak se to líbí, já se posaru.